Drazí svazáci a všudy přítomní snažliví bývalí komunisté, svazáci, mnohobroční a blbci, ano, blbci, neb nejhorší jsou iniciativní blbci, kteří se druhým neustále hrabou do života. Měli byste už vyklidit své přebohatě zasypaná koryta, stovky miliard státních peněz vyhozených oknem, či lepé, vecpaných do vašich páchnoucích začívacích traktů a chřátů. Za práci a konkrétní produkty nám tudíž poskytujete pouze vlastní exkrementy a exkrepentny. Stejně parazitní produktů vašich rozmnožovacích žláz, slovem exkrementů, které vzhledem k svému charakteru nejsou použitelné ani jako hnojivo. Drazí svazáci a všudy přítomní snažliví bývalí komunisté, svazáci, mnohobroční a blbci, ano, blbci, neb nejhorší jsou iniciativní blbci, kteří se druhým neustále hrabou do života. Měli byste už vyklidit své přebohatě zasypaná koryta, stovky miliard státních peněz vyhozených oknem, či lepé, vecpaných do vašich páchnoucích začívacích traktů a chřátů. Za práci a konkrétní produkty nám tudíž poskytujete pouze vlastní exkrementy a exkrepentny. Stejně parazitní produktů vašich rozmnožovacích žláz, slovem exkrementů, které vzhledem k svému charakteru nejsou použitelné ani jako hnojivo.